Vítejte v kulturním podcastu pravidelném pořadu boskovických novin Ohlasy, ve kterém každý měsíc zhrnujeme to nejzajímavější z boskovické kultury a také si zveme inspirativní hosty, kteří tyto akce pořádají. Než začneme, rádi bychom poděkovali firmě LD Seating, která vydávání podcastu Ohlasy podpořila. Partnerem tohoto kulturního pořadu jsou kulturní zařízení města Boskovice. Naše noviny jinak fungují především díky podpoře vás, čtenářů a posluchačů. Pokud máte naši práci rádi, mezi naše podporovatele zatím nepatříte a situace vám to dovoluje, podpořte nás prosím na www.ohlasy.info. A dnešním dílem vás bude provázet Magda Znamenáčková a Tomáš Trumpeš. Pojďme rovnou na přehled dubnových akcí. Nejprve to budou koncerty ve Skleníku. Celou sérii koncertních večerů různých žánrů totiž připravila na Duben kulturní zařízení města Boskovice a to právě v zámeckém Skleníku. Nejprve to bude ve středu 10. dubna písničkářský večer Open Mike, jehož hostem budou Jan Žamboch a Sára Nová. V pátek 19. dubna se koná koncert rokové kapely November 2. čerstvě ověnčené cenou Anděl tuším za nejlepší album. spolu s nimi zahraje ještě uskupení Dazed and Confused. Už další den, 20. dubna, potěší příznivce country ve skleníku Poutníci. No a ve čtvrtek 25. dubna pokračuje cyklus Jazz and Blues s vystoupením uskupení Alf Carlson Jiří Kotača Quartet, což je společný projekt švédského kytaristy a českého trumpetisty. V hudbě kvarteta se mísí vlivy lirické skandinávské hudby a moderního jazzu se špetkou moravského a slovenského folkloru. Prostor si na Duben taky připravil sérii koncertů a zazní jazz, punk i pop. Kdo potřebuje k životu punk, toho jistě potěší první Punk and Groundový večírek v pátek 5. dubna. Zahraje na něm brněnská kapela Zeměžluč, punková kapela Kudla v zádech a legendární undergroundová kapela z Brna Idiot Krusou. 13. dubna se prostorem už tradičně rozkmitají amplitudy, tentokrát pod rukama umělce Ankyho, což je rapper. Jehož hudba a texty se dotýkají například motivů hledání vlastní identity nebo život v chudobě. Druhým uměleckým uskupením bude kapela Dukla, jejím charakteristickým zvukem je kytarový pop a výrazné melodie. A zveme také na pravidelný čtvrteční jazz jam, 18. dubna a pozvání tentokrát přijal bubeník, perkusista a experimentátor Ladislav Šiška. Velmi pestrý a bohatý program nabízí Boskovický divadelní Duben. Nejprve je to ve čtvrtek 11. dubna od 18. hodin v prostoru nová inscenace gymnaziálního poetického divadla, které pod vedením režisérky Věry Prosové tentokrát zpracovalo verše Jana Těsnohlídka. Taktéž prostoru hrají v sobotu 20. dubna Lísky své improvizační longformy. KZMB připravila na neděli 14. dubna od 15. hodin divadlo pro děti Okoblížkovi v Zámeckém skleníku. Poté na středu 17. dubna od 19. hodin v Sokolovně představení divadla Ungeld Stůl pro dva. A na pátek 26. dubna od 19. hodin znovu ve skleníku představení Futurum kunštátského divadla LMD neboli Lehká mozková dysfunkce. Úspěšným počinem je také divadlo v kině. Přímé přenosy divadelních inscenací promítané na plátně budou v Dubnu 2. První bude 7. dubna elegance molekuly a potom 23. dubna odcházení. Elegance molekuly je divadelní hra Petra Zelenky o geniálním chemikovi Antonínu Holem, nastudovaná souborem Davidského divadla. A divadelní hru Václava Havla odcházení nastudovalo Národní divadlo Moravskosleské a v hlavní roli se objeví Jan Fischer, který za tuto roli obdržel nominaci na cenu Tálie. Oba přenosy začnou v 19 hodin. Navázat můžeme dalšími zajímavými projekcemi v boskovickém kině, nejprve filmovým klubem, který zahraje v pondělí 15. dubna od 19. hodin nový dokumentární film Hranice Evropy. Jehož základem je fascinující reportérská práce novinářky Saši Úlové, která testuje na vlastním těle, jaké to je být levnou pracovní silou v západní Evropě. No a pak bych ještě zmínil, že od středy 10. do neděle 14. dubna budou v Malém sále kina probíhat také 31. dny evropského filmu. Od pátku 12. dubna do soboty 13. dubna bude probíhat Bozakon, což je festival sci-fi, fantazy, komiksů, gamingu, deskových her a filmů. Bozakonu jsme věnovali celý speciální díl podcastu, do kterého jsme si pozvali hlavní pořadatele Tomáše Liznu a Tomáše Marvana. Mluvili jak o programu, tak hostech, kteří přijali pozvání na letošní třetí ročník, takže vám doporučuji si podcast pustit. Už 6. dubna se ale můžete na bozakon naladit v prostoru a to výstavou ilustrátora Petra Nováka, známého pod uměleckým jménem Ticho 762. V Boskovickém muzeu dobíhá ještě do 14. dubna výstava o dějinách četnictva, nazvaná jménem zákona Stůj. Kromě toho pokračuje filatelistická výstava Zoubkovaný svět. V židovském obecním domě můžete navštívit výstavu Detailem, která prezentuje umělecké šperky Adély Kodoňové a Marie Ripan. A poslední pozvánka bude do Sýpky. V dubnu v ní proběhnou tři kulturní akce. V neděli 7. dubna to bude loutkové představení pro děti komedianti na káře. V pátek 12. dubna přijede známý kytarový virtuos Štěpán Rak a v pátek 26. dubna zahraje kapela Live. A právě k Sýpce jsme si pozvali hosty tohoto dílu našeho kulturního podcastu. Ze Sýpky se totiž stalo další boskovické kulturní centrum, takže kromě toho, že zde sídlí knihařství a písařství OSK, sem můžete několikrát do měsíce zamířit na nějakou kulturní akci. A zároveň je to příležitost navštívit moc pěknou stavbu. Kontribuční Sýpka patří k možná trochu opomíjeným boskovickým kulturním památkám. I když v ohlasech se o ní můžete dočíst, věnovali jsme jeden díl seriálu Procházky po památkách. Ale teď už vítám naše dnešní hosty, Marka a Ladislava Oujeské. Ahoj. Ahoj, dobrý den. Plánovali jste od začátku, kromě zázemí pro firmu, pořádat na sípce kulturní akce? No, úplně od začátku asi úplně ne, ale, ale už jako velmi brzy nám došlo. My jsme vlastně koupili sípku těsně před covidem. A v době covidu, kdy nám nebylo dovolený jezdit po trzích, který nás živí, tak jsme vlastně byli nuceni jak si to vymyslet, takže jsme, já, já, doma na Velenově jsem si udělal takovou roubenku, které jsem vlastně zřídil si obchůdek tehdy v adventu, když nám nedovolili prodávat, přesípka ještě nebyla v tom stavu, aby se tam dalo něco dělat. A dělali jsme tam první akce, aby jsme tam nalákali lidi, aby za náma přijeli. Tehdy bylo povolený třeba určitý víkend, já nevím, že se můžou shromážděvat 50 lidí venku a podobně. Takže jsme vždycky udělali nějakou akci, aby jsme nalákali lidi. A to byl vlastně první takový moment, kdy jsme zjistili, já jsem aspoň zjistil sílu Facebooku, že když tam něco vyvěsíme, takže lidi přijdou. Takže to byl první moment, kdy nás napadlo, že potom až bude sípka, že bychom tam mohli tady tyto akce dělat. Jo. Ale od začátku bylo jasný, si myslím, aspoň já jsem tam měl takovou tu myšlenku, že tu sípku určitě chceme otevřít veřejnosti, aby tam mohli lidi přijít. Mm -hmm. Možná jenom doplnil, že si právě uvědomuji úplně si vybavuju ten asi zhruba druhou návštěvu té sípky, když jsme se tam byli podívat, ještě jsme to nevlastnili, tak si pamatuji že jsi tam vzal kytaru do toho druhého patra nebo prvního patra a vlastně jsme tam zkoušeli už tu akustiku, protože ten prostor nás Vlastně napadlo, že tam bych chtělo něco prostě dělat. Nevěděli jsme ještě přesně třeba co, ale mm -hmm. už jsme měli nějakou myšlenku takovou asi. No. Od té doby jste se teda posunuli k tomu, že dneska ten program už je tam poměrně jako pravidelný, každý měsíc se tam pár akcí děje. Jak ten program vzniká? Podle čeho vybíráte účinkující? Je to úplně vlastně takový spontánní. Začalo to tím, že já jsem folkový fanoušek, takže jsem si začal plnit svoje syny, že jsem tam zval kapely, který mám rád, ale nechtěli jsme to přepísknout, takže jsme chtěli mít program třeba jednu akci tam měsíčně, o což se takhle snažíme, ale už postupně, jak, jak se o nás ví, tak jsou i nějací rep lidi, kteří by chtěli si tam zaspívat nebo chtěli tam udělat nějaký koncert nebo něco tam chcou udělat, takže my jsme rádi, že tam přivedou lidi, že tam je živo, že se tam něco děje takže tím pádem se tomu otevření a tak se to jako nabaluje. A vždycky každý, dneska už jako každý přijde s něčím, s nějakým programem. Zároveň ono to působí docela jako by promyšleně, jak kdybyste drželi, že chcete dělat prostě koncerty, občas nějakou besedu, přednášku, akce pro děti, že to působí docela strukturovaně, ale vzniká to teda nahodile. Jo? No je to promyšlený v tom, že že vlastně chceme různé věci, aby tam nechodila pořád stejná skupina lidí, takže hmm. se jednou snažíme dělat něco pro děti, jednou je to koncert vážné hudby, je to třeba ten folkový koncert, někdy je to zase doména Bráchova, kdy je tam nějaká beseda. No tak je to tak právě, že zaprvé chceme různý lidi semka nalákat a je fakt, že už když máme třeba nějakou tu folkovou skupinu nebo někoho známějšího, tak se opravdu sem přijíždí lidi prostě z Prostějova, z Brna, kteří by o nás normálně vůbec jako nezavadili, asi myslím, takže toto je ten náš vlastně účel, aby se o nás co nejvíce lidí dozvěděli a jezdili za náma nejenom na koncerty, ale třeba i potom do obchůdku a, a, a do našich dílen kniharských. Já jsem se právě chtěla zeptat uh, na to diváctvo, kdo k vám uh, chodí, jestli jsou to jenom vaši, nebo ne jenom, ale jestli jsou to vaši přátelé a známí, anebo právě už uh, to sahá za hranice i třeba Boskovic a lidí, uh, které vůbec neznáte. Tak je to tedy takto? Máme jako jo, svoje štamgasty, dá se říct lidi, hmm. kteří tam chodí, navíc, už tam byli navíc akcí, koncertů. My máme velkou rodinu, takže když tam se jde pár lidí z naší rodiny, tak už je půlka sypky. A... <laughs> Ale právě říkám, že mám i tu zkušenost tady těch lidí, kteří přišli úplně z, prostě z jiných koutů republiky, dá se říct skoro. A chodit dost lidí na to, aby vám dávalo smysl v tom pokračovat? Jste spokojení s tou návštěvností? Záleží, jestli myslíte. Jsme spokojení s tou návštěvností, že tam lidi přijdou, ale finančně to úplně jako, řekněme, není tak, jako, jak by to třeba mohlo být, ale je to tak nějak, aby, aby jsme si mohli dovolit jak akce tam dělat. No, ale máme radost z toho, že lidi přijdou. Takže když je to někdo známější, tak je plno. Když je to někdo méně známější, tak tam zase není tolik lidí, ale my jsme vlastně rádi za každého člověka, kdo přijde. Pojďme si teď postupně říct, co u vás bude v tomto měsíci v Dubnu. Nejdřív je to, myslím, nějaké divadlo pro děti, tak můžete popsat, o co se jedná? To jsou naši kamarádi, komedianti na káře. Tak ty jsme pozvali s pohádkou Pirátskou. Loni jsme vlastně tím, to byla vlastně první akce po té, co jsme to zrekonstruovali, tak loni jsme v tuto dobu měli jejich pohádku tam, tak teď jsme to chtěli zkusit znovu vlastně nalákat to malé obecenstvo. Hlavním tahounem dubnového programu je asi Štěpán Rak. Jak se vám podařilo takový koncert zajistit a přivést ho do Boskovic? Tak to byla taková zhora náhoda, se říct, protože moje žena již studovala před x lety v Olomouci vysokou školu, tak tam z té doby má dobrou kamarádku, která byli v Opavě a zhruba okolností bydlí ve stejném vchodu činžovního domu, kde bydlí Štěpán Rak. Takže když ona věděla, že pořádáme ty akce, tak, byl, tak nás jako by trošku propojila, nabídla a Štěpánovi jsme se nějak představili a mu se ten prostor moc líbil, takže už pak jenom akorát tam trošku delší dobu trvalo, než jsme se s ním domluvili na tom termínu, takže teďka to konečně klaplo a 12. by měl vystoupit u nás. No a na konci dubna se myslím koná ještě jeden koncert a to tam jde konkrétně o co? Ještě tam bude, ještě tam má koncert uh, hudebka, koncert mm -hmm. učitelů 18. Ano. dubna ve čtvrtek. Mm -hmm. A pak tam bude, to za náma přišli, že jsme v Adventu měli tam zajímavý koncert uh, mládeže, která je od Pavla Těžkýho, který on učí, a ně, nějaký takových pár kapel a tehdy nám vytrhla trn holky Bartoňový s Tereskou Těžkou, kdy nám tam zahráli, protože kapela, která tam původně měla hrát, tak náhle onemocněla. A jim se to tam moc líbilo, nebo aspoň tak se vyjadřovali. A tak přišli za náma, že by si chtěli někdy zahrát. Když jsme hledali termín a teď jsme udělali takový koncept, jako že budeme tam mít takovou, řekněme, otevřenou kavárnu a přitom bude znít hudba. Takže tady, ty, tady to trio šikovnej holek tam bude u toho hrát. Mm -hmm. Můžete prozradit něco, co plánujete do budoucna? Máte už třeba nějaký, nějaký koncert, na který můžete pozvat? No, ono se to tak tvoří víceméně na poslední chvíli, vždycky z měsíce na měsíc. Takže úplně ještě konkrétně říct nemůžu. Jsme domluveni s jednou na půlku května. Tam nám to chud, do toho vlezl tady program Vojta Dik, uh -huh. takže jsme museli měnit trošku termín, ale. Jako plánujeme, Plánujeme, ale nemáme ještě úplně teďka dohodnuté všechno na beton. Možná bych řekl, že no, uh, jsme tam měli už uh, s jedním filmem, s filmem vyšetřovatela Viktora Portela, mm -hmm. takže on už teďka má, uh, vytvořil další film, který se týká trochu židovské tematiky, což je tady v si myslím, aktuální pořád, takže nám přislíbil taky, že by přijel s tím filmem někdy na podzim třeba, nebo záleží, jak se domluvíme, ale přesný termín nemáme ještě. – Kromě kulturních akcí pořádáte také akce související s vaší dílnou, třeba akce pro školy, o kterých jste mluvili. Můžete popsat, jak to probíhá a co se tam účastnictvo dozví a naučí? – No, tak teďka jsou zrovna dny, kdy probíhají tady ty školní, nebo kniharské dílny pro školy, jak jsme to nazvali. Takže ten program je zhruba dvě až dvě a půl hodiny trvá. S tím, že přijede škola, my je přivítáme povíme jim něco o naší rodině, protože jsme už třetí generace knihařská. Pak jim povíme něco o historii sípky, když oni moc se toho neví, tak něco malinko. Potom u toho se jako střídá nás víc, takže je to takový interaktivní, že nemluví jenom jeden člověk, ale že se různě střídáme, takže se mění. Potom tam povídáme něco, ukazujeme vlastně různý nástroje, kterými se pracuje, povídáme něco o, jakoby o, o tom řemesle. Pak ty děti dovedeme dolů do dílny, tam jim zase ukazujeme různé stroje, na kterých se pracuje, vlastně takový postup výroby jednoho toho výrobku. No a pak ty děti rozdělíme do takových čtyř skupinek a odnáší si vlastně potom čtyři výrobky, že se mezi sebou mění, vyrábí si vlastně takový drobnosti, ani nejde tak o ty výrobky, spíš si vyrábí něco, na čem si vyzkouší ty různé stroje a různé postupy a odchází teda vlastně pak ještě na závěr máme takové překvapení, že jim buď zaspíváme takovou jarmariční píseň o jednom a anebo jim pustíme naši pianolu. Takže to je takový vždycky závěr. Vy už jste zmínili, že je pro vás důležitá ta vaše větší rodina. Kdo všechno se ale na těch akcích vlastně podílí? Chystáte to jinak provozně a produkčně hlavně vy dva, anebo i celkově ten provoz sípky která zajišťuje větší tým? Jak to je? No, tak je to opravdu rodinný podnik, takže my, my, dva bratři jsme si vzali dvě sestry, kdyby někdo nevěděl, takže, takže vlastně máme širokou rodinu, mám bratr má pět dětí a tři děti, už jsou někteří dospělí, takže i ti nám pomáhají, ale nejvíc samozřejmě asi naše ženy, Zaprvé tvoří i ten program, ale samozřejmě vzhledem k tomu, že mají i svoje zaměstnání, tak ale i s těmi dě... knihařskými dílnama nám pomáhají a hlavně potom taky e, se snažíme tam mít nějakou tu kavárnu toho občerstvení, tak to všechno zatím děláme z vlastních zdrojů, takže pe pečou dcery, babičky, maminky, ale hlavně naše ženy. Já se na závěr zeptám možná takovou trošku obecnější otázku, ale ono pořídit si takový památkový objekt, vybudovat si v něm zázemí, pořádat zde akce, to není zrovna jednoduchý úkol. Asi ještě nejste zdaleka na konci celého toho procesu, ale kdybyste měli teď se ohlédnout a říct, jak náročné to zatím bylo a jak jste s tím výsledkem spokojeni, tak jak se vám na sípce funguje? Já bych předal slovo bratrovi, protože to je náš takový vizionář a takový člověk, který si něco zamane, tak to prostě dotáhne do konce, takže já myslím, že to je slovo pro něho. No, to... Prostě se to nějak zrodilo, nějak ta... Ne, nebylo to, že bychom mi něco hledali, ta sípka nás prostě potkala. Je to takové, já to beru jako takový osud. Když jsem do ní poprvé stoupil na prohlídku, tak víceméně jsem v první minutě viděl, co, by, co bych tam mohl dělat, nebo co by se tam mohlo dít. Jak jsem už říkal na začátku, tak od začátku jsme chtěli tu sípku vlastně otevřít veřejnosti, neměli jsme v plánu se tam někde zavřít do dílny a nikoho tam nepouštět. Takže máme radost z toho, že se u nás lidi dozvídají, že tam lidi chodí, máme i pocit, že od tam odchází nějak zasáhnutí, nebo jak bych to řekl, prostě, že se jim tam líbí, což byl takový smysl toho, aby když k nám někdo přijde, aby se u nás cítil dobře, aby se zase vrátil. No a a prostě je to samozřejmě náročný pro nás časově, protože je to prostě složitý. Já jsem na té sípce prakticky od rána do večera a je, je to prostě časově náročný, ale dělá nám to radost, tak bych to zakončil asi. Tak to je skvělý konec. Moc děkujeme. No a abych nezapomněl, jako se mi obvykle stává, tak my se na závěr vždycky ještě našich hostů ptáme na nějaký kulturní zážitek uplynulého měsíce, tady v Boskovicích, nebo třeba i někde jinde, nebo to může být nějaká zajímavá kniha, cokoliv prostě zajímavého, eh, abychom taky o té kultuře mluvili trošku osobně, z hlediska nějakých osobních prožitků, tak eh, vás poprosíme taky, jestli něco takového vylovíte v paměti, abyste nám dali nějaký tip, anebo pochválili nějakou akci, která se vám líbila. Tak to je trochu těžký, když pořádáte dvě, tři akce za měsíc, tak ještě se pak sám dostat na nějakou jinou akci. A můžete být i o akcích na sípce. <laughs> tak ty nás zasáhnou úplně všechny. To musím říct, že jako je ta atmosféra tam úžasná, i ti hudebníci si to jako pochvalují, že, že tam prostě tu genius loci tam nějaké je. Ale já zase když bych, tak já jsem, nebude to teda akce v Boskovicích, ale trochu si přihřeju svou polivčičku. Byl jsem, byl jsem v březnu na natáčení podcastu přepište dějiny v Institutu paměti národa v Brně, a tam to bylo hodně zajímavé. To jsou takové témata, které mě zajímají, takže tam z toho jsem měl jako zajímavý zážitek. Zároveň je to, myslím, dobrá upoutávka, protože pokud se nepletu, tak navštěva tohoto podcastu se chystá v Boskovicích. Jo, ano, tak to ano. je škoda, protože my jsme to jako se měl v hlavě, že by to mohlo být <laughs> i na Sýpce někdy třeba. <laughs> no a já vzhledem k tomu, že jsem na Sýpce od rána do večera a prakticky už jsem několikrát se i na Sýpce přiznal, že jsem takový že vlastně tím, že tady děláme akci, taky splácím trochu ten dluh, že nejsem úplně navštěvovač kulturních akcí, takže prakticky nikam se moc nedostanu. Ale abych řekl teda něco úplně, tak je to pro mě, jakoby, jestli, jestli, jde opravdu o takový vnitřní zážitek, kromě teda těch akcí na sípce, tak více mě je to spíš teda duchovní zážitek, ale, ale, já bych řekl, že i trochu kulturní, tak to byla, řekněme, letošní velikonoční noční vigílie v kostele svatého Jakuba, Teraz jako k tento obřad mám ráda a je to vlastně svým způsobem taková kulturní akce, i trochu. Mm -hmm. Takže moc krásný, díky moc. A Magdo, co zaujalo z březnových kulturních zážitků nejvíc tebe? Tak já bych ráda doporučila divadelní představení reality, které zrežírovala dvojice Petr Erbes a Boris Jedinák v Huse na Provázku. A je to inscenace, jejíž děj vychází z brněnského dění kolem projektu Rapid Rehousing, který měl pomoct lidem bezdomová nebo lidem žijící v ubytovnách k důstojnějšímu životu a bydlení. A tvůrci dávají nahlédnout do příběhu některých těchto účastníků projektu a také do divoké politické debaty, která se kolem toho rozpoutala. A mně se to divadlo moc líbilo a uh, líbila se mi i hudba, která v ní byla použita a vytvořil ji Tomáš Vtípil. Co se líbilo tobě, Tome? Já jsem moc ocenil, že se do Boskovic vrátil festival Jeden svět, o kterém jsme tady mluvili minule. Navštívil jsem projekci dokumentu Moje nová tvář, což byl teda poměrně jako drsný, ale přesto nějak pozitivní a nadějný zážitek. O, teda bylo to zpracování jako poměrně hrůzného příběhu mladé ženy, která byla napadena svým bývalým přítelem, a který polil tvář kyselinou. A, ale navzdory tomu vlastně ten příběh směřoval k nějakému pozitivnímu závěru nebo vyústění. Bylo to prostě fakt velmi silný zážitek. Přemýšlel jsem pak trošku o tom, jak se někdy mluví o těch hranicích mezi dokumentárním a hraným filmem, že tady u tohohle tématu nebo filmu si úplně dovedu představit, že by kdyby ho natočil třeba Křištof Kešlovský nebo někdo takový, že by z toho mohlo vzniknout jako nádherný filmový dílo, ale zároveň jsem měl pocit, který jako nemývám asi úplně často, že ten dokument opravdu pracoval způsobem, že to v člověku vyvolávalo velmi teda podobně silný prožitek a jako to dokáže ten hraný film. Takže to bylo opravdu jako velmi vydařený a navíc následovala ještě skvělá debata s zástupkyní organizace Amnesty International Irenou Hulovou. Takže díky boskovickému kinu jsem moc rád, že jeden svět je zpět Boskovicí. Tak jo, děkuji a přejeme pěkný duben. Pěkný kulturní duben a těšíme se příště. Ahoj.